Indohunt je hra na hrací automaty. Je to letadlovka s ponorkou pod vodou, teda. Takže to moc letadlům neodpovídá. A měla by to být celkem fajn hra. No jo, už vidím vodu. No už tohle vypadá pěkně. Takže jsem zvědavý, kam se dostanu. Jestli aspoň za prvního bose. Protože já jsem to nikdy moc nehrál, takže uvidíme. Tak jak to tady funguje. Můžu házet tady sudy a rakety nahoru. A nebo střílet dopředu. To je asi všechno. Takže já můžu mačkat obě tlačítka najednou. Protože to bude asi nejvýhodnější. A když vylezu takhle na sucho, tak místo abych střílel rakety, které vybuchou na hladině, tak střílím normálně projektily, které lítají nahoru. Já budu bojovat asi tady trošku pod vodou. Mám nějaký bonusy. Tak si můžu asi brát. Nevím, čemu mi to je, ale to se dozvíme pozdějš. Budu to nějaký power up, abych měl rychlejší střílení. Čekaj, když trefím tady ty... Ne. Řetězy trefit nejdou. Jež. Tady máme nějaký bonus. Jo, toto je pěkný. Sice to střílí pomalu, ale je to efektní. Krásně nakreslený. Když tady už je nějaký polomoc, nebo co to je? Asi. A to nevypadá jako pole boss, to vypadá jako boss. Takhle rychle, jo, co mě zdá. Ještě zničím. On tady trošku zbombardoval. Dělo, tak jsem zbombardoval. Já ho můžu střílet takhle do podlahy a je to. Není to. On vytáhnu výděla. Tam není to vůbec. Jo, on nějak nestřílí. On se nechal potopit. Dobrý. Můžu pokračovat dál. Čekal jsem, že bude zlejší. No boss to nebyl, no. Tak asi normální nepřítel přes celou obrazovku, dobře. 67 sekund nebo prostě nějakýho času na to mám. Tak nevím, jestli nemusím úplně spěchat. Protože bych radši postupoval pomalejš, ale jistě. Ponorka už je mrtvá. Aha, divná, protože byly power upy. Asi je beru úplně náhodně, ale já tady můžu nechávat bojky. No, takže to byl power up nějaký na ty speciální věci, co hážu nahoru. Teď tam totiž nehážu rakety, ale hážu tam ty bojky. Střílím taky trošku jinak. Náhledně. Tady můžu ničit ledovce, co zdá. Ale nestíhám koukat do nebe a do vody a všude. No, to jsou nějaký power-upy. Asi to musím rozstřelit, musím. Chtěl brát málem nerozstřelený. Sakra, ty to tam sypou nahoře. Bych se rád staral jenom o to, co je pod hladinou. Tam ještě něco většího teďka. No tak to asi přežiju. Já si moc jsem ho dobře. Já s trochou náhody bych řekl. Samý sypači všude nahoře. Tak no, mám tady dole. Dole nemám zase klid. Co to je zase tohleto? To mám asi zničit. Ale viděl jsem tam suda. Ale ono to cíplo. Už se divím. Radši jdu dolů, tady to bude bezpečnější. Jau. Mě zabil. Moc bezpečnější nebylo teda. Nějaký zamrzací paprsek to zničím.
Ježišmarja, druhá smrt. Jsem nějak opatrný, já jsem myslel, že jsou ty pomorky docela hodný. Střílejí jenom dopředu a oni naopak. Střílejí všude. Co vyleze, to je jasný, když vidím poklopy. Ničeho. A, hele, tyhle ty mrazáky mě nezabíjí, tak to je fajn. Mě jenom zamrzne. To by mohlo něco být, nějaký bonus. Ne? Tam nic. Tady je docela takový tvrdý. Dlouho trvá, než to tady rozbiju. Říkají, abych šel dál, ale... Čekaj, když já jsem pod těma pomorkama. Vlastně nemusím zabíjet, že? To můžu jenom projet. Au. No, takže ani k bossovi jsem se nedostal. Nechci se zatím připojovat, chci to zkusit ještě jednou. Asi se zbytečně zdržuju tady s těma mrazákama, měl bych to projet a hotovo a zabíjet to všechno. Uvidíme. Zkusím tuhle taktiku. Jsem na 10. místě, ne? To úspěch. Tak znovu. Já zkusím bojovat pod vodou, jenom hlavně. Protože... Merely by zdrhali, protože nahoře jako... Je to taková schizofrenie, že nahoře jsou nepřátelé, dole jsou nepřátelé, všude jsou nepřátelé. Střílej po mně i dolů, ale tohle bonus. M-ko. To je prostě A-čko. Já už jsem si řekl, už se to, asi se to nebude měnit, tak si to seberu a v tu chvíli se to změnilo na A-čko. Já mám ty bublifuky zase. Je lepší nebo horší. Zase Pavra. Tady máme, co to je? Nějaký play button. Nějaký rozkládací střely dopředu. Rozloží a vybouchne. No, že tady tenhle ten polobos, nebo co to je? Ne? Tak jako nějaký rakety, ano. Ty rakety nahoru se mi rozstrojujou speciálně. Nějaký pavrat, co to je? Ne? Dělám rovnou tady to dělo, ať je pro něj klid. Vytáhne to druhý, že jo? Už nevytáhne nic. Se tady zanořím, ať tady mám klídek. Na hezky. Když budu pod tímhle ponorákem, dělám něco nebo ne? Já jsem si totiž předtím myslel, že ne. Já si to tolik moc nemyslím. Chtěl jsem vykouknout nahoru, sakra. A když jsem umřel, tak už zase nemám žádný power up. To zkusím projet. To není dobrý nápad, to se měl všechno zničit. To nebylo chytrý. Tady dole mám power up, jasný, Ačko. To jsou ty bublifuky. Torpeda, aha, dobrý. Ledovce, jasně, skrz ledovce mám padají torpéda v klidu, ale já to prostřelit nemůžu. To je zase nespravedlnost. Tady jsou ty hvězdy. A když je nesestřeluju ty nepřátelé, tak to začíná být docela hustý. Udílej. Sakra, musím je tady pročistit trošku. Tohle ale už nepročistím, já teďka nemám pořádný zbraní. Já to radši zkusím zcouvat. Tak, napal jsem ho žít. Přátelé mají právo na život. Sakra, vypadněte, nechte mě ty vrtulníci. Všechno sejmu, no. Tohle to mám zabít, to teda nevím. To divně. Přijde složitý moc. Ach, co ty? Jsou si tyhle ty efektní rakety, to je paráda. To mi líbí.
Ne, už jsme u brazáku. Já se tady nebudu řešit. No, efektní ty rakety jsou, ale kdyby byly nějak extra účinný, se úplně nezdá. Vůbec té poklopové. Asi jsou? Dobře, dost účinný. Ukrájí to dobře. Ale na jednu ránu to taky úplně ne. No, jsem dál tentokrát. Zničím pár ledovců. Nevím, co se tady naskytne. Neutrhnou se ty koule, ty miny, když je přiletí. V nějaký hře to tak bylo. Když se nepřiletěl, tak se urvali a šli po mně. Takže nahoru po mně střílej, když je přiletím. Ale když jsem pod nima, tak asi ne. Ježišmarja, boss, jak to, že nezmizeli? Jo, tady máme aspoň... Co tu je, sakra? Aspoň klid pod vodou. Co to je? To má znamenat, co proti tomu mám dělat. Ale on si mu rozplácávají šutry voxy. Vystřelil torpéda. Dolítli mu. Na jeho vlastní hlavu. Ty taky. To se tam labí, nebo co? No, tak já se asi nedostanu za prvního bose ani. To je pekelná věc. Ani se už nezapisuju. Takže já jdu na to znovu. Zkusím teda, já teda nevím, jestli mě to omezuje, když... Vypadá to, že ne, když střílím nahoru a zároveň dopředu. Asi jako kdybych střílel jenom dopředu, jestli by to nestřílelo rychlejš. No, vypadá, že ne. Tak to by mohlo být udělané všechno na jedno tlačítko, a ne, bych musel mačkat dvě na jedno. Když jsem pod ním, počkat, já se zkusím. A ty jsi zase hodnej. Je to nějaký lepší rakety. Jsem pod nima. Tak pod nima jsem v bezpečí, ale nad nima nejsem. Dobře. Takže nad nima musím dát bacha. Pavrátko. Můj sud, toho se bát nemusím. Rakety, zničíme tady dělo. Zničený dělo, to zničím loď, klid. Hezky se rozlomila. Efektní. Teďka tady zase tyhle ty na suchu tady otravujou, takže já je musím opravdu sejmout, když bych je normálně nechal žít. A když si o to říkají, tak to tady má. Je dobrý, že já nemůžu bouknout o zeď. Že můžu klidně nabourat a nic se mi nestane. To se děje málo kdy teda. U her. U letadlové. Většinou mě to zabíjí. Jdete s těma torpédama někam. Když jsem hrál ten první pokus, tak jsem vůbec žádný torpéda ani neviděl. Teď mě to tady ohrožuje na životě. Hážu nějaký hlubinný děl, mini nebo bomby, nebo co to je. Tady nemá člověk klid, jestli chci vystřílet bonusy. Ne, milion bomb. Není teď klid. Ježišmarja, tam je zase tamhle ten hlusťoch. To bylo radši, asi uteču. Tak to byla pěkná budoucnost. Asi jsem to měl sejmout. Tady s tím nevím, co mám dělat. Hele, to cíplo samo. Co to vyřešilo? No, mám poslední život. To nejde hrát. To je super efekt. To se nemůžu nabažit.
nějaký jenom odmrazy. A mi to ani nic neudělá, ono mě to jenom zastaví na místě, takže se nemůžu hejbat. Můžu uhnout proti nepřátelský střele, ale jinak je to v pohodě. Když po mně střílejí teda rakety, protože rakety můžu sestřelit, ale když jsou to normální projektily, tak je horší. Tomu se nevyhnu. Tady se mi zdá, že ty hnědý se rozpadávají na tyhle ty nepřátelské střely. Tady ty mini. Co to bylo? Už tam poskočil. Zase. No to nějak stahuje, aha, to jsou ty moje střely, to dělají. Když to vystřelím poblíž, tak on ten vír z té rakety, nebo co to je, on to zcucne a zabije ho to. No, už ten vír nemám, sakra, už je nemůžu přicucávat. Já stejně odžu. No jo, to je si, musím nastat, že počká, až se přiblížím. Se hezky teďka vytáhne kapadla a co já proti tomu mám dělat? Opravdu nevím, ale zatím žiju. Ne, on mě zabil takovýma trapnýma raketama. Jsem se bál, že mě sejme ten šutr ze zadu, ale nevím, jestli teda je to možný. Když se mu rozmázne voxicht, tak předpokládal, že i rozmázne mě. Počkej, zase připojte. Tady je vidět, že nemám šanci. Teď se rozmáz o mě, ale protože jsem měl ještě obranu. Mě to nezabilo. Mě zajímalo, když ji nebudu mít, jestli mě to zabije. Skoro bych řekl, že ne, když je to divný. No, teďka se krásně volí. Já bych vlastně normálně zabil, nejtěžší jsou tady ty ručičky. Když je přežiju, tak to je úplně slabý, že jo? Ty rakety zbytečný vystřelí, který ke mně se dva... Co to? Co dva doletěj? Můžu takhle umlátit. Dobrá. Co s tím dělat? Nějak to přežít? Že bych mu nějak hodně bral, to se asi říct ne... No, je tu hej. O, tak toho bych zabil. Já jsem čekal, že bude zlejší. Takže druhý level. Potopený město. Co bylo to první? To bylo něco v zimě. Potopený město. Jak to vypadá nahoře? Podíváme se na hladinu. Bouřka. Grafika, to je úžasné. Ty animace těch výbuchů a všeho. No, na to. Nevím, co mě se jmenuje, teď se mu rozlomí, tak se to rozlomí vždycky, to je paráda. Teď ho tady provrtám ze spoda. Tak, rozlomeno, já budu rozlamovač. No, nějaký měkký ze spoda. Jsou nějaký měkký ze všech stran? Protože předtím jsem do něj pál takovou dobu a nic. Já mám zase ty víry nasávat si. Jdeme rozlamovat, tak. Další, tak to tady je zase tohleto pro boha. Za mega rakety startující z dna. Tak se nezničím ani. To nejde zničit. Mám proletět, jo? Já nemám vůči tady ty sila, taky ne. Mám proletět prostě. Co to je? To se tady nějak rozsynchronizovalo, nebo co? To nešlo. Stala se chyba. Nebo já můžu nějak popohánět. Au.
Co blbnou? Hele, tady můžu zničit podporu nějaký dálnice potopený. A zase, paráda, to padá. Demolice, takhle to má vypadat. No, ty nepřátelé, jděte pryč, já si tady budu jenom demolovat. To padá. Jau, sakra. Co se to montovat? Co se tam skákou? Ty robotci. Bombardoval. Aha, teď můžu podkopat. Potopený mrakodrap. Tak ho teda podkopu. Já myslel, že se urve. Počkat. Aha, já můžu, se můžu prokopávat mrakodrapem dolů nahoru všude. Hehe, to je dobrý. Ale tudy ne. Jau. Odkuchám na hladině. Ještě bludní nepřátelé. Co to mě? Co se dělá? Svej bonusy. A musí zase zavrtat do mrakodrapu. Co to lidí? Co je? Svěky vemu. Tady sice takhle vylezu, ale takhle nějak divně. Tam asi... Takhle to mám dělat. Ty robůdky tam asi nechám. O, nenecháme jako madru. Tak, musí zase zakrtkovat. Ty bonusy dosi nesmí nechat ujít. Dobrý. Rakety, pořádný výbuchy na hladině. Tak se mi to líbí, já chci ještě neumírat. No, stadion, co to? To vypadá na bose. Koho mám krmit dřív? Nechte mě, já ještě žiju. Žiju. Ježiš, oni tady mají nějaký víry. Jo, mě to nasává. Nech ty rakety být, sakra. Pošimrám ve spodu, jako hezky raketa má. Wow, horuje. Tam je zase někdo na hladině. Ale on mi něco jde. To jo, to mohl být hodně. Ježišmarja, on střílí ze zora. Tak já jsem chtěl krmit ze spoda. Ale tam je taky nahoře. Počkej na mě. Oprči, co mám nestih. Tak mi něco dát, tak další. Je to sem. Co mám? Nevím, co mi dál, ale... Ale, tady půl bose už chci tě. Že tam už budu nebo v pohodě. Jsi nějak zrychlil. No proto. No to nebyl boss. Ale byl. Byl? Stage 3. Kanál. Pojedu v kanálu. Ne, rackové. Co to? To je malá hloubka. Nic to nejde. Ne, bonusak. To si vezmeme. To je něco na suchu, to chci ničit. Jako to ničit. Nejde. To jde, něco tam. Nevím. Nevím, jestli to jde zničit, něco tam bouchá. Ale asi to jsou jenom ty moje střely. Já nevím, do něčeho střílím, ale on to bouchá i sem, jo. Ty střely bouchají sem, jo, to je škoda.
růžové lodě, tak ty si zasloužejí potopit. Já bych chtěl zničit tamhle ty jeřáby a všechno. Japonský kontajner, dejmo. A je, tohle už známe. Tady skřípnul, ale přežil jsem to. Dobrý. Žiju, teďka mám pořádný rakety, ale teda... To vypadá pod vodou. Oh. A naváděc. Tak se mi to líbí. Jsem potopil další růžový rakety, teda růžový lodě. Tam je nějaký robůdci. Tady jsou vlastně nějaký baráčky, které úspěšně likvidují. Nestíhám koukat, že to všechno vybuchuje. Chci vidět, jak likvidují baráky, ale je tam spousta nepřátel. Ježišmarja, to zase tohleto. Už toho moc nezlikviduju. Musím dát zbraně. Roboti hodí bombu, až si za ní skočí. Je tohleto normální. Lidičky. Spáchali se ve vraždu. Tady se toho děje tolik. Moc přehledný to teda není. Jak mám zabít tady toho asi, když se tam je za kopcem, tak skrývá. Jsi k němu. No a tady musím počkat, aby mě zabil. Co je zase tohle buldozer? Mega buldozer nějaký. Mu zničím radlici. Jau! On zničil mě. Ježíš, robot nahoře buldozer. Nahoře robot dole, všechno někde. To něco mi hodil na hlavu. To je kust. Z toho betonu tam ze silnice. To nešlo, už se schoval. Těma střelama nahoru jsem ho netrefil. Mám se uhnout nebo... Nevím, ani jsem se pořádně nepomstil. V okna jsem jim vymlátil všechny. A ještě jim to vybouchne. Srovnal celou budovu, oni po mně hodili kus budovy. Nevím, jestli by mě to zabilo, ale radši jsem se bál. To je demolice. Vypadá jako konečná. Vláček. Co to je za bombu? Ještě, že to nevybouchlo, nebo co? Tohle to vybouchlo, tak po celém obrazu. Mi to padá na hlavu. Já, teď mu to opravdu spadlo na hlavu. Nemám náru zničit tady to dole, který klepe. Asi jo, měl jsem to zničit. Tak je po vlaku. Jsou nějaký bonusy. Mám radši rakety nějaký nebo zbraně. Nevím vůbec, co mě zabilo. V tom bordelu to není vidět, tamhle bonus. Počkej na mě. Nepočkej. Robotci. On se tam sází ty bomby ze zhora. To bych popravil nejradši. Pojď sem. On tam přiletí nový. Na furt. Nabiju a je tam znovu. Tohle vypadá na bose. Ježišmarja, se skládám. Dávají dohromady, jemu tam nasazují děla. Jedno se musí jít. Ho nasadili znova. Ježišmarja, oni ho opravdu. Ale máme rád. Ten mu zničil dělo. Druhý. Oni mohou tam jdou nasadit znovu. Tak musím... Tohle jak ničil, tak musím ničit ten prostředek. Dělá mi to tam jenom znepříjemně. Si můžu ulehčit, že je zničím, chvíli dají pokoj. Ne, padá mi to na hlavu. On ještě žije. On žije, ještě tady bude vrtat. No to je dobrý teda tohleto. Jako v tom kousíčku, co je tam trošička vody, tak to mám přežívat. Teda nevím, úplně. Z něj ulítlo. Nevím, jestli to měl plánovaný nebo ne. Stejí ty cirkulárky. Uf. Šel tam konečně po něm.
Alunos. É, Miguel. No, takže to máme. Hotový. Ještě asi dva bose. Musím sejmout. Protože tam byly místa ještě na dvě ty značky. No, konečně pořádná hloubka. No, větší než byla. Pořádná úplně, ne? Co je zase tohleto, co blbnou? No, trošku něco navádějícího, ježišmarja. Masakr. He, Bublifuk jsem si vzal. To jsem jako vyměnil. Je, mám nasávač. Jsem vyměnil. Když mám Bublifuk, tak mám rakety nahoru. To si ne. A vás nasaju. Asi jednou rovnou. Masakra, nasaju nějaký středu země, nebo co? Nějaký magma. Dole něco, nahoře něco, všude něco. A nic nevidím, nevidím, ale žiju. Ježíš, já si nasvítím, ještě jsem si svítil na cestu teďka. Jak to? Proč si svítím na cestu? Co to znamená? Nevím. Nevím, co to znamená, ale svítím si na cestu. Ježišmarja. Sopky pod vodou. Jsem to kdy viděl? Radši jdu. Au, teď mi sejmula sopka. To se nedá, tohleto. Jsou normální. Vlastně ani nemusím střílet, no, ale když chci se střelit ty šutry, tak to bych se chtělo. No, no něco přestanou sopky, už jsou tady zase nepřátelé. Zej to nahoru, sakra, on skoro vůbec nechce nějak střílet, nebo mačká málo, nebo co. Pořádně to tam syp. No. Nějaký robotci. Fialový střely. Stejně skáčou, jak kdyby to nebylo pod vodou vůbec. To vypadá na bose. Magma úhoř, ne? Spíš štika. Musím ho trfát do hlavy, jak jsem pochopil. Ten kolem mě krouží veselé. No to teda netrefuju. Au. Co? To byl obyčejný nepřítel. Dobře. Ježíš Maria, on je tady zase. Tak je to boss nebo to není boss? Mezi lávou si tady hezky krouží. Asi to bude boss. Dej sem tu palici, kde ji máš? Aha, sejmul jsem ho. To asi nebyl boss. Máme bonusek. Tak, další nějaký rakety, ježišimarja, další, nebo ten samej, nebo jiný. No, a tu hej, chci pryč, onem. No, rybu už nechci vidět. Ježiši, co je to, co je tohleto, novej. A tam nedostřelím na ní. To mám zabít. Těžko. No, to je strašný, když je takhle ukraje. Nějaký palmový zbraně tady na mě používají. A tohle už je aspoň trošku přehlednější. Protože je tady černý pozadí. Au. Ale v tom, abych neumřel, mi to nepomůže.
Jo, nech je tady asi nekonečná, já se musím posouvat dál, tak na to koukám, to bych tady byl týden. Au. Týden tady nebudu, protože mě zabijou. To takhle projedu rychle. Se ten obraz neposouvá sám, ale musím ho řídit já. Au. Tak, mě tam dojel, ježiši Mario, se tady jsou sopky. Tak to je pekelná věc tohleto. Pod vodou. Plamenomety a všechno. To teda nevím. Jak se tohleto má přežívat asi, asi nevím teda. Šílený. Takže teďka hodí plamenomet, dobře. Co schovám tady třeba. Takže tady z toho taky lítají ty šutry, tady kde se schovávám. Au. Schovat před... Tak nejdřív je tam plamenomet, pak tam jsou tady ty laserové ohně a pak jsou tam meteority a všechno. Jediné, co tady není, je voda. No, tak když se vyhnu všem střelám, tak mě zabije meteorit. Jak se tomuhle mám vyhnout, to mi někdo asi. No, jako já vím, tady se schovám, tady se tomu vyhnu, ale pak zase ho nikoho netrefím. Oni mě trefí tím meteorem. Meteor z lávy. Opravdu teda moc nevím, co s tím. A nebo tamhle nahoře nějaký místo, tam jsem se ještě nepodíval. No, kdybych třeba to zkusil tady nahoře bejt. Mohl sypat nějaký tyhle ty sudy. Nemohl. Ještě tady je místo. Když se třeba zalez sem. Tak tam to taky nebude. Tady není se nikde schovat. Jedna hlava je tuhá. Už je všechno tu. No šílenost, tak to teda opravdu nevím, kde jsem se tady měl kdy schovat. Tady nebylo chvíli klidu. Šílenost. Naprostá šílenost. Nějaký ruiny. Upadá na boss. Au. Cože? Protože mě to zabilo. Teď mě tady prostředí mě zabíjí a teď mě to najednou zabilo. Protože to je nějaký závěrečný boss asi. Tady šouky hodil. Mě zabijou. Zabijou mě šouky. Za mnou leze. Budu utíkat. Asi to mám i v náplni práce, podle toho utíkání. Jau, něco mě zabilo, nevím co, asi pšouk. Ano, teď na mě šáhl. Protože jsem neutíkal dost rychle, jsem neutíkal vůbec. Au. To je mega. To nejde tohleto. Dobře, já to začnu znovu zdrhat. Dobře, co je tohle za Tetris zase? Nějaký vrták mě tady provrtal. Tohle jsem neviděl nikdy teda ještě. Robotci, kteří skočí na hlavu. Já bych to chtěl vidět všechno, co se tam děje, já to nestíhám vidět. A mi skočil robot na hlavu. Bonus, další hromada robotů skáče na hlavu. Bomba na mě přistála, jak to, když jsou tam statický a ona to mě přijela. Já si vždycky poposunu. Ne? Nepadá těch robotů málo z nebe. Bo odkud to padají? Cihly, co to je? Ježiš, mě to tady drtilo. Ale ono to padá jenom když... Jo, já mu to mám pustit na hlavu, aha. Tak, padne mu to na hlavu, tak se mi to líbí.
On už má nějakou rozkvetlou. Oči hodně střílí. Teď jsem to pustil na hlavu sám sobě. Ty oči, ty mě zabíjejí? No, zabíjejí a zničit nejdu. Všechno mě tady zabíjí. Konečně mu to rozdrtilo tu palici. Co on tady vytahuje? Ruku ještě. Uf. Šílenost. Stage 6. Nepřátelská základna. Tak tohle byla asi přátelská. Pak je tohle. Asi tyhle otrapové na moře. Ne, horem jsem neměl jezdit, to nebyl dobrý nápad. Ale skoro jsem to předil. Potřebuji zničit tohle dělo, pak potřebuji rozpůlit tuhle tu loď. Oni rozpůlili mě. Když tady nemám pořádný místo na manévrování, mě dají málo vody a takhle to pak dopadá. Nic horšího než ten bobr pod vodou nemůže být. Tady nemůže překvapit. No, nic si skočte, přímo mě do chřtánu. No, to tady v klidu, takhle srovnám se zemí. A sakra. To nevím teda, jak jsem se měl vynout. Dřív je odprásku, potom oddělám toho nahoře, který tady otravuje. On se hned objevnuje, že? Stáně, otestujeme to. No jasně. Takže tohle asi všechno vybouchne. Takže ty nepřátelský koule z toho lítají, jak se jim zachce. Že by nějaká ta velká mina měla jinou barvu, jak jsem si myslel. To už je zase nějaký boss. Jsem ještě nechtěl, ale ještě jsem si nepřipravil na tohle. Tady jsem v bezpečí, nemůžete nic. Tupci, jau. Jak to? Počkejte, počkejte, neblbněte zase. No dobře, dobře, dobře. Já budu dávat pozor, au. Už se něco děje, ježiš, to je nějaká raketa, zase jsem pod ní, nebo co? Cítěte všichni. Já mi do chrála. Něco jede, zase to zničí. Startují nějaký motory, to se mi líbí. Ale oni chtějí, abych šel pryč. No, já to chci vidět nastartovaný, odstartovaný. Zase nějaká raketa pod vodou ještě ke všemu, naležat to. Tyhle ty parkanky pode mnou. Můžu hodit maximálně sudy a půl hodiny čekat, až tam dopadnou a něco možná udělat. Nebo co s tím mám dělat jiného, to teda nevím. Jo, to je co. Taky. Tohle vybouchne všechno. Musím dát bacha, aby mě to nesejmulo. Ježiš, nevybouchne to všechno. A jdeme půlit. Co to tady dole zadělo? Co klid, mám půlení. Už se nechce nechat. Tak, dělo zničeno. Trošku se to zpomaluje. Teďka bude půlení tak rozpůleno. Tak jsem to ví. Ne, tady zase startuje něco. To už se mi nelíbí, protože
Takhle, já tam mám jako trefit, tím ono se to popoužené, já si to naladím do výšky, jakou potřebuji, tak budu půl hodiny, ne? Nebo to můžu nahoře zpomalovat, no jak já to mám tady jako projet? Když to budu tady zpomalovat. Ovlivní to ty potky. Neovlivní. Tam si nějak prostě vlítnout. A chcípnout. Jak to nevím teda. Tady ty červený parchanti. Jsou vždycky někde u zdi, kde nemám šanci nějak pořádně trefit. Říct, že tohle se normálně dá. Asi jo, na to koukám. On mi přejel. Toho jsem myslel, že bude bojovat až do smrti, a ne, že to spáchá harakiri. Netrefil, netrefil. Masakra. Ježíš, oni jsou tam další. S tím už jsem nepočítal. Tak je musím pošimrat ze spoda. Au. To je zase tam ta část, kde jich nekonečno a já musím prostě letět dopředu, abych se jich zbavil. A to proletím rovnou. To už nestihnu. No tady nevím, co s těmahle raketama. Já vím, že je můžu popohánět, ale... Ale nevím. Dej mu to. Tak. No, útok ze zadu, to tam ještě nebylo. Ale to je ta raketa, která tam ležela předtím. Já mám nějaký bohryzat takhle ze zhora. Vystrčilo na sucho. No a teďka už je to ve správné poloze. To tady nakrmím. Řekl bych, že ne. Jo. Co to je? Rodička ponorek. Taky dobrý. Počkej, co když se z toho takhle podíme? Budu to takhle krmit? Ne, je to brousí čuma. A tohle by možná šlo. Ne, to spadne na hlavu. Dobrý. Když mi to začalo jít, tak ono to chcípne. To dál. Co bude rodit tohle? Ježišmarja. Takový hezký mini. Se mi líbí. Nevím ani do čeho střílím, protože se tady musím vyhejbat a nevidím nic. To je, ty jsou ale pěkný. Někdo může udělat takovou pěknou grafiku, když to má pár pixelů. Můžete se střelit. A už mi to nevyšlo. Čeká, co bych udělal můj starou taktiku. Ta mi fungovat nebude rychle pryč, už jsem tam stih. A tak už to stejně chci to. Tak. Co teďka? Zase rodička, ale nějakých větších raket. Já tady na to jen taktiku, tady budu dole a to udělám. A jo, to je nějaký rychlý. Kdybych tady zůstal pro příště, co bude teď? Au, mě rozdrtil. A zase tyhle ty projekty. Zase to samý. Au. Ale možná budu tady. Tak mi to zabije 10x stejně. To přece nejde, tohleto.
Co? Co to mělo být? Mě to nechcíplo? Já jsem chcíp. Jo, oni to ještě otáčí ty střely, jasně, otoč to hodně. No tak já nevím kam. Všude, tady nikde není místo, kam se můžu schovat. Ale už mám špičku. Ale blbě do toho naletět. Tohle jsou zase hnusný střely, že nejsou vidět vůbec. No a tady tomu nevím, jak se mám vyhýbat. No to teda vůbec... Když budu někde tady... Jak to půjde, no ty sudy mi v tom pomáhají. No trošku to šlo, no. Au. Takhle. Lehký to není. Tam takhle naklepat na rychle. No, co teď? Teďka zase se tady vyhýbat. Takzvaně jenom. Jenom se vyhýbat. Teď já jsem mohl být pod ním. To vypadalo, že by to fungovalo. Zrovna když jsem tohle mohl zkusit, ale on lítal nahoru dolů a to mě rozdrtilo. Ještě něco vylítne. Mě by zajímala spíš ta raketa, co chtěla startovat nahoru. Tam měla vidět jen ty motory. Hezký výbuch. Takže Das Pilot, který chtěl ovládat svět, byl kompletně zničen. Tady bylo pěkný, jak jsem vyskl ty okna a pak zničil ten barák. Co dělají? Padají do hory. Štěstím bez sebe lidi skáčou jindy. Tak, byl jsem zpátky. Co to je tohleto? Ty jsou zlí? Takže grafika téhle hry a animace je naprosto perfektní. Připomíná mi to trochu Metal Slug. Ale to je úplně fenomenální grafika tohleto. Hromady detailů. Naprosto dokonalý animace. Všeho, všech výbuchů, všech... Prostě všeho. Naprosto geniální grafika. Ještě to jde pro 2:1, no tak to už vůbec nemůže být nic vidět. Já jsem chtěl sledovat všechno, co tam vlastně je, co tam vybuchuje, co jde ničit, jak to tam vůbec vypadá. A musel jsem hrát tu hru do toho, ale... Což mě rušilo vlastně. Takže já bych chtěl, aby někdo jiný to hrál a já jsem na to koukal. A všechno mohl vidět. To bych musel na to koukat několik dní aspoň, abych všechno dokázal pobrat. Protože je to naprosto šílený. A... Teda jako... Já mám rád hru třeba Gigawing, to je letadlovka, kde jsou hromady střel, hromady všeho, plná obrazovka všeho. Ale to je nic oproti tomuhle. Tady
to ještě omezuje tu to vyhejbání a tu hratelnost to, že jsem omezený tou hladinou, že já můžu jezdit jenom pod ní a nemůžu nahoru. Přitom nahoře se toho taky děje hromada a všichni mě tam bombardují ze zhora. A když je chci nějak sejmout, abych se jich zbavil, což se jich stejně nezbavím, protože se tam objeví hned znova, tak musím vyjet až nahoru na tu hladinu a potom to teprve střílí ty rakety nebo střely na ně. Jinak to vybuchuje na hladině. Takže oni tam furt otravujou a já k ním nemůžu, protože dole musím něco řešit a mám tam dost svý práce. Akorát když mi dají ještě málo vody, že se tam nemůžu pořádně manévrovat, tak je to ještě o to těžší, že se tam nemůžu pořádně vyhýbat. Takže jako zajímavý nápad je to, ale možná by bylo lepší, kdyby to byla normální letadlovka, ne takhle rozdělený na tu hladinu a na tu podvodu. Pak by se to dalo víc jako řešit, jo? Protože většinou, když nade mnou něco v letadlovce lítá, tak prostě tam pošlu pár střel, ani na to pořádně nekoukám, ono to třeba ksítne a mám to pořešeno. Ale tady nic pořešený nemám, protože oni si tam veselé drandějí a všechny moje střely končí na té hladině, takže mám smůlu. No a potom nejlepší kus grafiky, což je teda zajímavý, že jsem vyhodnotil, že je ta speciální červená střela proti mně. Něco podobného jako mina. Což je zajímavé, že je to prostě obyčejná červená kulička, nějaká lepší. Ale vypadá to úplně nádherně. Já nevím, jak to dokáže někdo takhle dosáhnout, něco takového nakreslit. Animovaný, pěkný, zářivý, no prostě super. No ale všechno, jak je tam promakaný, úplně až přepromakaný. Třeba ty vírové rakety, co mám. No, torpéda nebo co to je. Nevím, co to je. To dělá ten vír. No, ono nejen, že to dělá takový efektní vír, perfektní. To ještě zcucává ty nepřátele, aby je to zničilo. Co se týká teda těch zbraní, tak já jsem v tom moc velký rozdíly neviděl, protože jsem to nestíhal vidět. Samozřejmě, že jsem si všiml, že něco dělá tady ten vír, že je to efektní, pak něco vystřeluje rakety, které se potom rozdvojejí na konci a vybouchnou, nebo nahoru, že střílím ty balóny, které visejí na hladině, případně roztrojky rakety nebo jiné rakety a podobně. Tak to vidím, ale že bych to nějak si cíleně bral nebo něco takového s tím taktizoval, tak to teda jsem absolutně nestíhal. No a na jeden kredit jsem se dostal k bossovi, k prvnímu. Tam jsem nevěděl, jak mám utíct před těma chapadílkama, ale když jsem byl úplně u kraje a nějak se snažil trošku manévrovat, tak vypadalo, že na mě nemusí došáhnout. Takže kdybych se snažil, tak na ten jeden kredit bych ho ještě porazil a dostal bych se do druhého levelu, ale to by bylo asi maximum, si myslím, protože to je naprostá šílenost. Potom mě tam ještě trošku vrtalo hlavou ty rakety, jak furt jezdily dokola, ze spoda nahoru, tak já jsem mohl mě trefit v horní části a oni zapli motory nahoru a trošku se ta raketa zpomalila, nebo dolů se mohl trefit do dolní části. Ona zapla motory dole a zrychlila se. Ale když jsem střelil do prostředka, třeba tak to nic nedělalo. A jak oni lítali takhle vedle sebe, všechny nahoru, tak já jsem podle mě nějak měl tímhletím způsobem je popohnat nebo přibrzdit, abych si tam vytvořil mezeru a prolít mezi nima. Jenže to se mi vůbec nedařilo, já když jsem je konečně někam popohnal, tak už byli nahoře. A dál už tam nebylo místo na něco tam vymýšlet, takže to nevím. Ale asi nějak to tak má. No a potom tam bylo ještě něco. Ještě tam jsou takový ty červený střílny pod vodou, který střílejí zase červený projektily nahoru. Já myslím, že červený. Tak jako různě tak rozprskávají. A ty byly umístěný vždycky někde za nějakým útesem nebo za něčím. Takže já jsem tam nemohl vjet, abych jim hodil sud na hlavu. Nebo možná byli i někdy nahoře, abych vystřelil rakety nahoru. Takže jsem tam nemohl a oni to furt prskali a bylo hrozně složitý se tam dostat sejmout je nějak. Abych u toho neumřel. Takže to nevím, jak se moc má dělat teda. Když je to na čas a já tam nemůžu půl hodiny čekat a zkoušet tam hodit ten sud. No a další věc byla ještě, že někde, protože já si posouvám ten obraz vlastně sám, ono to nejede, že já si určuju, jak půjdu dopředu.
A to je ale trošku problém u těch částí hry, kde je nekonečno nepřátel. Oni vlastně furt se tam rodí a furt jedou proti mně. Přes celou obrazovku, třeba ty rumutci, co tam byly. Takový. To byly asi dvě pasáže, kde to byla plná obrazovka toho. A já vlastně musím, když je tam pořád sestřelu, tak oni jsou tam furt a furt a furt a do nekonečna. Takže já musím je vlastně sestřelovat a ještě jet proti ním, abych ten obraz posunul dál. A konečně se jich zbavil, abych přejel tuhle tu oblast, kde se pořád objevujou. A dostal se někam, kde už nejsou. Takže tohle mi trošku vadilo, protože lepší by podle mě bylo, kdyby jich tam byl nějaký počet a když je vystřílím, tak už je klid a můžu normálně plavat dál vesele. No ale jinak tohle slouží teda obdiv, ta grafika, opravdu z toho se nemůžu zpamatovat. Já jsem věděl, že to má dobrou grafiku, vždycky se mi to líbilo, ale že je to takhle úplně šílený, pak tam to rozkupávání těch cihel, ten Tetris tam. Nebo tady na toho, jak se vykopávají ty betonové bloky, nebo co to bylo, co mu padá na hlavu, pak mu to rozdrtí hlavu, pak mu z toho lítají oči, ježišmarja. No naprostá šílenost teda úplně, ale v dobrým. Šílená hra. Takže tomuhle teda, ještě když si řeknu, že se to dá hrát ve dvou na jednou, tak to bude dvakrát taková šílenost, protože tam ani nemůže být dvakrát tolik nepřátel, nebo ani víc jich tam nemůže být, přece to už nejde ani. To už by nebylo vidět vůbec nic, tady když je to takhle porovná, tak když to vidí. No, tři ubohý nepřátelé. Tak to asi bude normální, jenom tam budou dva, no podle mě to bude úplně stačit, protože že to bude úplně stejný, akorát, že tam budou dva. Když moc mi tomu věřit nechce, většinou je to nějaký těžší, že jo, tam něčeho víc. Ale tady podle mě by to úplně stačilo, protože tím, jak je tam víc těch střel od toho spoluhráče, tak to bude ještě nepřehlednější a už jenom to bude těžší. Ale zase na druhou stranu, jako grafická stránka úplně jasný, ale na druhou stranu ta hratelnost je podle mě horší, než může být u jiných her. Protože tady, i kdybych se zbláznil, tak já neříkám, že to nejde. Určitě to jde dohrát na jeden kredit. Ale rozhodně tam nevidím tu šanci, že bych měl. Když hraju nějakou jinou letadlovku, tak tam třeba vidím, možná je to způsobený tím, že si posouvám právě sám ten obraz. A že je tam nekonečno těch nepřátel, takže když si ho neposouvám, tak oni tam furt lítají. Takže to bude asi mnohem těžší na naučení než normální letadlovka, kde vím, kde co vyletí kdy. A co mám dělat dřív nebo později, nebo čeho se mám bát. Ale tady to vlastně není. Tady to závisí na tom, jak já pojedu, jak brzo sejmu. A podle toho tam bude tolik nepřátel. Takže vlastně podle mě by tomu prospělo, kdyby se to posouvalo automaticky ten obraz. To bylo asi lepší. To by se dalo líp naučit. Takhle je to těžší díky tomu. No ale rozhodně teda tohle stojí za obdivování, protože IREM to dělal, jo. IREM Corporation. Ty dělali Gunforce, můj oblíbený. Tam se teda takhle nevyřádili. No ale to prostě, to mi hlava nebere. Perfektní. Nevím, jak to teda budu hodnotit, protože kdybych hodnotil jenom grafiku, tak samozřejmě to má úplně naprosto nejlepší hodnocení na světě. Myslím, že tohle nechci říkat, že je hezčí než Metal Slug, ale rozhodně šílenější teda. Ale když bych měl hodnotit to jako celek, tak určitě to není hra, kterou si půjdu zahrát a budu se na ní strašně těšit. Určitě, kdybych někomu chtěl ukázat naprosto geniální grafiku, tak to jo, to bych mu ukázal. Ale jako hru, že bychom si spolu zahráli a užili si to, tak to asi ne. Paradoxně. Takže já tomu snad budu muset udělit průměrnou známku. Asi jo. Je to škoda, no, protože tato teda opravdu je úctyhodný výkon tohleto všechno nakreslit a naanimovat a vůbec vymyslet a rozchodit. No.
Tady zrovna vidím kus utržený silnice, kterou jsem tam potápěl, že jo, prokopával jsem se mrakodrapama jako ponorka. Takže naprostá šílenost. Ale asi to budu hodnotit jako průměrnou hru. Průměrně zábavnou. Tak to byl In the Hunt. Já to vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Zapnu si to tady. Tady to odstraním. Odstranit řádek. Snížím posílení platform. 27, 28. Šoupnu to sem a vylosuju platformu. A ta bude. To bude Amiga. Takže něco z Amigy, no to si zase počkáme, než se načte seznam her. No, tady máme Amigu. Tady máme hry. A sem je vložím, takže. No a než se tam vložej, tak vám můžu říct to, co říkám na konci, trošku dřív, a to je, že tady na tom odkaze, který je i v popisu videa jako klikací, se můžete podívat na seznam všech mých videí, který jsem natočil a který natáčím. No zkrátka na seznam všech videí. Taky tam najdete způsob, jak mě můžete podpořit a zároveň za to získat tady odznak s vaším nickem nebo jménem pod kameru s nějakou schopností speciální. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou zvýhodníte a která se bude tím pádem častěji losovat. A nebo si můžete pořídit hru na přání, kterou zahraju bez toho losování a rovnou. A může to být i hra, kterou už jsem hrál a například jsem ji nedohrál, ale chtěli byste, abych ji dohrál. Pokud je to možný vůbec ji dohrát. To není nějaká 300 hodinovka. A třeba i s cheatama. Všechno je možný. A já jdu teda losovat hru z Amigy, kterou budu hrát. A jsem zvědavý, jestli to bude něco, co neznám, a ne jako naposled, když jsem losoval Amigu, že to vylosovalo to, co jsem zrovna už i nahrával kdysi. Crash Garrett. Tak to vůbec netuším, to jsem v životě neslyšel. A ještě dva náhradníky, kdyby náhodou to bylo něco šíleného, zrovna jako minulé, nějaký simulátor lodě nebo co, co nešlo ani spustit pořádně. Takže první náhradník je Escape Ghost. Tak to taky jsem v životě neslyšel. A druhý náhradník. King of Karate. Tak to jsem taky neslyšel. Takže tři naprosto neznámé věci pro mě. Takže určitě z toho něco zahraju. Pojedu od začátku, takže Crash Garrett, to mi nic neříká. To mi spíš mi to připadá jako nějaký jméno někoho, takže nevím. Kdyby to byla třeba konzole, tak bych si tipnul, že to bude plošinovka, ale na Amize to může být cokoliv. Když ty plošinovky jsou asi nejčastější možná. Takže tohle vůbec nevím. Potom, kdyby to nešlo nebo nebylo, nebyla hra, tak Escape Ghost. Tam je něco s duchem, no. Tak nevím. Taky nevím. A King of Karate, to už bude něco, kde se dá aspoň mlátit. Takže to bude buď bojovka, ale to asi nebude. Ale může být, no. A nebo spíš bych řekl, že to bude nějaká plošinovka. Bych si spíš tipnul. A to se asi nedozvíme, i když námi bychom se to dozvědět mohli, protože první hra třeba nepůjde spustit. Druhá hra bude, já nevím, riskuj v angličtině. A pak přijde na řadu teda ten druhý náhradník. Takže uvidíme. Ale začnu tím Crashem Garrettem. Za mě myslím si, že to bude nějaká plošinovka.
To je taková sázka na největší jistotu, co to může asi tak být možná. Takže to budou 3D závody formulí určitě. Moment, to není úplná blbost. Crash jako bourání. Garrett, to zní jako nějaký jméno pilota F1. No, to by bylo zajímavé, kdyby to byly formule opravdu. Tak jsem zvědavý. No.